Pro děti od 3 let je určená nová autorská inscenace režisérky Veroniky Poldau-Friedl-Bauchové, která bude mít premiéru v divadle Drak v sobotu 26. září. Představení nová premiéra divadla Drak se jmenuje Dohajan a je to představení autorské. Když jsem přemýšlela spolu se scénografkou, jakým způsobem to téma uchopit, tak jsme vyšli z cílové skupiny, což jsou děti ve věku 3 až 6 let. A přemýšleli jsme, která ta situace je těm dětem blízká, co důvěrně znají. A důvěrně znají samozřejmě svůj dětský pokojíček, postel a večerní usínání. Takže představení Dohajan si hraje se situací, kdy děti zlobí, nechce se jim ještě spát a zároveň objevují svět toho pokoje. Stíny na stěnách a z peřiny se může stát iglů a pod postelí jsou duchové a podobně. Svébytnost toho představení spočívá v tom, že je fyzické, neuslyšíte jediné slovo a pracujeme s velkým minimalismem, který nám umožňuje velmi rychle přejít do metafora. Celkově doufáme, že si to děti užijí.